Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další díl našeho gameplay z Cities Skylines a my jsme opět zpět. Takže, jako začátek, dlouho jsem opět hru nehrál, takže se podívám na dopravu, jestli funguje tak, jak má. Ku podivu ano. Až se skoro dím, tady jsem jde viděl nějaké kabely. Co tady dělají kabely? Jsou tady už úplně zbytečný, akorát jsem tady kazej nic, 2.0. Takže ještě se jednou podíváme na dopravu, jestli je nějaký problém, podíváme se na tu mapu. O můj bože, ta doprava je naprosto ideální, také velké městě dáme z 75 tisíc obyvatel. A letiště. Ano, máme letiště. Letiště je obvykle parádní věc. Takže, my pokračujeme ve stavbě našeho města. Já takhle to koukám, v současné chvíli stavíme opět další tyhle ježky. Nebo ježky? Nevím, proč jsem řekl, že stavíme ježky. Aha, nejde kliknout? Očividně ne. Ani takhle? Takhle očividně ano. Ještě nestavíme, stavíme... Kliky háky? Ne, prostě z nějakého důvodu jsem řekl, že stavíme ještě. Ale to není pravda. Ale já se nebudu nějak se zabývat, jdeme stavit dál. Já tedy opět naplánuju kompletní stavbu tohle všeho. Abych to měl potom za sebou a mohlo se to hezky krásně vystavět. Samozřejmě jsem tam nějaké obchody, jelikož tohle je nízká densita, tak ty obchody nebudou tak frekventované. Proto nebudou lidi tak štvát. Co by mělo být v pohodě. Tak. A jakož lidi jsou hloupí, takže kdybych jim dal obchodní zónu někam trošku pryč, tak by byli naštvaný. Ovšem, teď mě tak napadlo, že asi nebudou šťastní, když jim budou lítat letadla nad hlavama. No, když to bylo i v Simpsonových a tam to dopadlo nakonec dobře. Tudíž, well, I don't care. Toho všechno by se měli teda označený, jen do toho hezky stavte. A to letadlo letí jenom několikrát za den. Takže to přežil. Oh. Jo, tady tohoto se stavíte v pohodičce. Možná bych měl hodit troječku, co vy na to. Troječka by mohla být lepší. Ok. Určitě budeme stavět něco na téhle straně. Proto bych možná mohl udělat, co bych udělal jako úplně obří šílenou křižovatku. Nevím, čemu by mi to bylo. To je obří šílenou křižovatku. Já bych prostě jednou ještě postavil něco takového. Třeba také tady, akorát že... Ok, proč ne? Well, why the hell not? Ale obří věc se může vždycky hodit. Stejme to nějak takhle. A upravíme to, pochopitelně. Ne, hlavně tu hru teď nepouštět. Jinak by se všichni auta mohli taky zbláznit z tohohle. Začít říkat, no můj bože, tady má dálnice, ještě pomoct. Kašlat na to. Ok, není to úplně ideální, dálnice by měla být rovná, ale nevadí. Tohleto je paráda. Já teď tohleto dovedu sem. Přemýšlím o tom, že tohleta věc tady je úplně zbytečná. I když něco jako výjezd tady by se možná mohl hodit. Ovšem. Jestli výjezd, tak asi nějaký jakože takovejhle. Takový nějaký výjezd do města, určitě ne dálniční. A tohle zatím můžeme nechat. Ok, tohle to pravděpodobně mohlo být dobré. Ovšem, to, co já ještě chci dělat, tak je tohle trošku zarovnat. No, tady na té straně to je zarovnaný, ovšem musím zarovnat na té straně. To ještě trošku upravíme. Paráda. Chci, aby to aspoň trošku vypadalo. Tohle vypadá určitě mnohem lépe. Mnohem lépe. Takže tohoto by možná opět mohlo trošku pomoct, tady máte zase prostě výběr, kam chcete jet. Můžete využít tohoto jako zkratku, nebo buchy, co to je. Ano, je to taková zkratka. Tohleto by mohla být ovšem jednosměrka, tohle to taky jednosměrka. Výborně, to nebude jednosměrka pochopitelně, aby se dalo jezdit. Oh. Když už mluvím o tom, aby to bylo aspoň trošku pěkné. Tak to upravíme i tady.
abych nic tam neřekl a potom to hned nezrušil, což jsem v podstatě jsem teď udělal. Něco takovýhleho a teď to otočíme. Paráda, takže to je tudy, to je správně a teď děláme to tež na druhé straně. Tak a tak, akorát, že tady to je špatně napojený. Tak a tak. Ale už se to blíží ke zdárnému konci. Mnohem hezčí, mnohem lepší. Klidně si můžete vyjet tak chvilku do pole, nevadí. Tohle zatím nějak extra nebude využívané, možná pro nějaké auta, které budou chtět jet tudy. Ovšem bude to hojně využívané, až postavíme nějakou městskou část tady. Uvažuji o tom, že tady jednoduše postavíme úplně obří mrakodrapy. Tady určitě mrakodrapy nikdy nebudou, tady možná, ale tady by se mohli postavit úplně extra úžasnou zónu, úplně takovou tu úplně nádhernou. To mě štve, že třeba nemůžu změnit terén, tady nemůžu postavit vodu, nějaký jezero. Protože to by bylo zajímavý. A by někdo to tady využil. Paráda. A někdo to někdo využije i tady, že pojede odsaď tudy a nejede tu na dálnici. Co vy na to? Možná někdy někdo. To je podle mě dobrý nápad, je postavit takovou obří mrakodrapovou čtvrť. Čímž se musí tohleto nějak dokončit. To je podle mě teď přednější. A tady ještě dostavím tohleto. Abych tady mohl ještě rovnou dát nějaké další domy. Aha, paráda. A taky jsem tam nějaké parky. Ano. To by mohl být dobrý nápad. Tohle to budou. Když to jdem takhle. Dobrý, to je v pořádku. Možná by to mohl být trošku větší ten nástroj. Já nevím, že ten nástroj jsem moc nepoužíval nikdy. Ale použijeme ho teď. Protože proč sakra ne? To jsem nechtěl. Tak, ok. Tohle to ideální. Jen to hezky dostavte, podívám se jestli, ok, už to můžu tady trošku omezit, tyhle tu elektřinu, kterou tady povedu. A místo toho to můžu opět trošku vybarvit. Parky. Chtěl jsem parky, žádné tady nemám. Park, tady hlavně hodně parků, tady letadla. Tak abyste si zvykli, tak vám sem dám nějaký parky, to vám pomůže. Když poletí letadlo, tak si zaběhnete do parku. Pohoda, klídek. Park nepotřebuje elektřinu. A tohle ten, no, má to nějaký lampy, dobře. A co je to, lampy svítí v pohodě a lampy v parku ne. OK. Jak myslíte, vy rozumíte parkům, já ne. Já netuším, jak parky fungují. Ale, jak hra říká, budeme věřit hře, i když to občas není nejlepší nápad. OK, to nějaké dodávky. Krása, krása. Až se divím, jak tohle to krásně funguje. No jo, toto je tady nutné, jo, to tady je nutné, aby to dokonce mohlo být i spojený dohromady. To jo, a to tady vlastně není to tady nutné, protože je to sice propojení takovou trošku divnou oklikou, ale je, tady tahleta část je propojena s touhletou částí, která je propojena s touhletou částí, která je propojena s touhle částí, která je propojena s touhle částí, která je propojena s touhle částí, já vím, že to je komplikované. Tohle to je něco, co já nechápu. Vy máte vedle sebe nemocnici. Můžete mi říct, proč tam nejdete, když se nemocní jen tak. Jako dobrá otázka. Já když jsem nemocný, tak do nemocnice, i když ji nemám vedle sebe. Kdybych tu nemocnici měl vedle sebe, tak tam bydlím. No to asi ne, nevidím to totiž důvod, ale proč tak ne? To je trošku zácpa vlaku, evidentně. Některé ty vlaky tady chtějí asi zastavit a některé ty vlaky chtějí projíždět. Tady by byla dobrá věc. Ne, vlakama ne. Vlakama si hrát nebudu. Vlaky fungují, buď rád. Dobrá rada. Oh, vy nemáte kde pracovat? Ne, vy nemáte pracovníky, dobře. To beru, já už jsem si říkal. To tady totiž hodně dlouho nebylo. No tak v tom případě já s tím nic neudělám. Domy se stavějí. Postupně se staví domy, potřeba bych vyšší rychlost. Všem nejde. Voda je v pohodě, elektřina zatím taky v pohodě, i když... No uvidíme. 2050 máme olympijské hry. 6 let. Pochopitelně žádné olympijské hry ve hře nebudou.
To jsem si jen tak vymyslel. Tak je opravdu potřeba, jsme další obyvatelé, ovšem nějak s tím dalším obyvatelům zatím nechce. Z nějakého divného důvodu. Metro, jak je na to metro? To mi tady žádné metro není, to je něco, co bych měl asi napravit. Tak, proč to neudělat? Já se udělám jako je vnitřní blok tady. A pak to spojíme. Lidi, můžete pracovat v metru. To je dobrá práce, budete řídit metro. Co vy na to? Bam, bam, bam. Tak, a nyní už si uděláme jenom tady okružní trasu. Chopitelně. A potom uděláme tady opět nějakou spojovací trasu. Která povede odsaď sem a zpátky. Takhle funguje každé mé metro. Máme okružní trasu, která pozbírá lidi všude ze čtvrti a potom ta červená linka to propojí s další linkou, která je opět okružní, která se opět propojuje s dalšími linkami. Tudíž tohle to všechno, jak můžete, pokud jste neviděli mé předchozí díly, tak všechno tohleto, všechny tyhle ty metra, které se můžou zdát, že jsou opravdu strašně komplikované a nemůžou být spojeny dohromady, tak tohle to všechno je spojené dohromady. Možná tomu nevěříte, ale je to tak. Všechno tohle je spojené dohromady. Můžu udělat tohle? Prosím. Ano, v této hře je takový menší problém, že strašně blbě se dělají tunely pod vodou. Ale povedlo se, výborně. Já jsem s tím měl takové problémy. To znamená, že můžu udělat další creeping line. I můžu udělat takovou rychlejší spojovací linku. Protože opravdu, já vám to hned ukážu, jaký s tím byl předtím problém. Jenom tohle tu změním opět na červenou, abych to poznal. To je předtím, proč toto nebylo tak. Tady z tohohle oblouku jste museli přestoupit na tuhle tu linku. Nebo na tuhle tu linku, pokud se nepletu. Nebo na tuhle, tak to tady je udělaný. Jo, na tuhle. Tady na tuhle tu velkou. S tím jste museli tady přestoupit na tuhle tu. S tím jste museli tady přestoupit na tuhle tu. A jste tady. Se strašně by staví, strašně by se staví tunely pod vodou. Jako například tenhle ten. A teď se mi to krásně povedlo, tudíž tady odsaď sem to bude naprosto využívaná linka úplně, můj bože, tady budou vědět úplně všichni tou linkou. Takže doufám, jak můžete vědět 719, 665, vypadá to, že 719 je naše 819, oh je, to je naše nejpůjštěvnější linka. Ok, tím jsem dal čas tomu, že to dostavilo, ovšem stále si to ještě nedostavilo, tak jak je potřeba. A my potřebujeme další obyvatele. Divné. Co potřebujete vy? Nás educated workers. OK. To znamená, že musíme trošku mít víc edukovaných lidí. Zvýšíme naše školství, nebo zlepšíme naše školství na celých 90% financování. Dobře, na stovku. Tak, buďte inteligentní zase lidi. Naše školství není úplně ideální, ale to je schválně. Nyní ovšem naše školství bude úplně opět brutálnější a bude uj. OK. Tak, je hezky do toho hro, je hezky do toho. A já bych možná tady mohl začít pracovat trošku. Dobrý nápad. Jak tohle to bude vypadat? Mohlo vypadat dálniční trošku. Na můj zkus by to mohla být dálnice, která povede sem. Sem. A na konci přidáme okruh. Large. To je trošku moc large. Dobře, udělám to manuálně, vím, že to bude vypadat strašně, moment, tohle to musí být, než by muselo, a tohle to bude s protihlučnejma zábranama. A tohle to se otočí. Celý. A tohle taky. Ok, výborně. Nyní mě teda čeká dělání tohohle oblouku, to bude sranda. Ok, je to naprosto hnusný. Nic takového tady stát nebude. Ne. Taky ne. Taky možnost. Proč sakra ne? Mám dříve na druhý svět, to mám takový divný. Ok, proč sakra ne, uděláme to takhle.
To znamená, že máme teda tuhletu dálnici. Paráda. Budeme z ní muset udělat nějaké sjezdy. Nějaké sjezdy. Teď tady ten sjezd je ovšem furt dálniční? Jo, ten je furt dálniční sjezd, i když ten by se dal teoreticky použít. Tenhle ten sjezd použijeme. Tenhle ten sjezd použijeme tady. Na tuhle tu stranu. Máme obří dálniční sjezd. Tady tohle je takové trošku divné. A otočit. A tohle všechno upgradeovat. Tohle všechno upgrade. Tohle neupgrade. Ne. Tohle to downgradeovat. Tohle upgradeovat. O můj bože. Downgrade. Tohle pospojovat. A je to všechno správně? Justý. OK, takže máme, dostaneme se sem. Ovšem. Tady to bude už pouze tohle a o můj bože, tohle to přímo nesnáším. To je věc, kterou opravdu přímo nesnáším. Dobře, tady to uděláme jinak. Pojď přemýšlet, pojď přemýšlet, to bude zajímavé. Já to udělám, abych to měl rovný, to udělám takhle, ne že bych to tak stal mít. A to bude rovná cesta, aspoň trošku. Paráda, tady neexistuje nějaký způsob, jak udělat rovnou cestu. Je to je... Nevím, jak se nejde nějak přichytit, ale mě to očividně přichytit nějak nejde, aby to bylo úplně rovný. Nevadí. Paráda, máme tohle. A teď bych velmi, velmi rád udělal tady takovouhle křižovatku. Necháš mě takovouhle křižovatku udělat, prosím? Výborně. Teď na této straně. Výborně. Paráda, tohle to jsem si přál. Jo, to je ono. Takhle by to mělo fungovat. A, ok. Tady toto bude také všechno rovný, když jsem také nahoru. Tohle taky. Kdybych měl to též dělat všechno někde tady. Well then. Ok, musíme to celý otočit. Někde jsem, no, ne, hro, ne. Hro, děláš blbosti, hro. Děláš, hro, úplný blbosti. Proč to nemůžu zmenšit trošku? OK, tak zmenšíme trošku tohleto. Tak nepřichytávej se k ničemu. Dobře. Děláme to takhle, tohle je takové trošku komplikované, tahle ta stavba. To typu, že asi uznáváte, to je trošku komplikované, tahle ta stavba. Paráda, můžu opět všechno tohleto naupgradeovat, aby to bylo, aby se tady ty lidi nezbláznili kvůli tomu hluku. Tak. Dobrý, to bylo v pořádku. A nyní musím ještě dát tohleto spojit s tímhletím. Výborně. A ještě totéž musím udělat na téhleté straně, abych byl kompletně připravený. Ne, rovně. Tady rozdíl, dobře, není tam tak velký rozdíl. Tady plus minus nějak takhle. Máme tady rovinku, buldozer, paráda. Tohle jsem se tady zbavil, dobře, to je trošku asi dál. Jo, to je hodně dál. Upravíme. Upravíme, my máme čas, máme peníze, my můžeme. To je lepší. A teď teda jednosměrku opět. Tohle to je takhle. To není tak. Proč jsem to udělal? No a už to vypadá také retardovej. To jsem nechtěl. Chápeš to? To je přesně to, co jsem nechtěl. Jak je to zkazit úplně zbytečně. Paráda.
mnohem lepší. Tak ovšem, tohoto mi dokončíme v příštím díle. Já vám všem děkuji, že jsem ti kucám video líbilo, dejte už like, mě počítej, já se loučím a tím si příště, takže zatím.